Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Bych se tady potřeboval dostat s naší armádou sem do Černoželeznýho dolu. Všem, jak jsem teďka zjistil, tak naše armáda při průchodu přes horské průsmyky utrpí přirozené ztráty. Což je... což je v řádu jednotek, ale asi půjdeme zpátky, protože to nemá cenu. Dobře, tak dá se zrušit cíl, protože jsem tam zapl cíl pro zrušit cíl pro vák. Tak, dobře, vák jsem poslal tam, tak ho zrušíme. Tady situace je poměrně špatná. Diplomacii jsem teďka prošel. Nemáme absolutně žádné možnosti diplomacie. Nikdo nic nechce. Jediný, co je tak nějak jako možný trošku, je s tou krvavou rukou dohoda o neútočení. Přijali nabídku, to nám možná trošku zlepší vztahy, to je fajn. Ale jinak absolutně žádná možnost. Jo. Mimochodem, upíří hrabata jsou nejsilnější frakcí vojensky, takže to je bomba. Tady nám klesá brutálně bojovnost u Argora, drtiče lebek, takže... Změna za kolo, počkej, dva, takže to stoupá. Bojovnost zastrašená, on je zastrašený. Proč je zastrašený? Protože tady ta mrcha, Saša, kterou já nemohu nějak... zabít. To je taky super. Co když nasadíme? To by akorát zlevní budovy. Což není jako úplně blbý, protože tady bych rád postavil nějaký věci. V Oakenhamru by se hodilo tohle, což by mi přidalo lepší posádku. A nějaký drobný peníze, což je jakoby detail spíš. Tam jde hlavně o tu posádku. To je fajn. Nebo bych tady mohl postavit hromadu lesklých krámů, což by mi přidalo nějaký peníze, což by bylo taky fajn. Nebo z Hufbaru můžu postavit tohle, což ještě přidá teda větší posádku, ale to si myslím, že to není úplně potřeba. Nebo pak v Karagu, což je tady? Jo, mohu postavit šéfův sloup. Úplně se mi taky nechce. Problém ale vše, že já mám 8003 zlaťáků, takže nějakých 6-7 kol vydržíme. Tady se blíží obrovská, ale obrovská armáda trpajzlíků. Tady přemýšlím, co udělat, jestli... jestli poslat tyhle jednotky do Barakvar. Asi to tak uděláme. Tady bych rád postavil nějaký střelecký jednotky, což by bylo taky super, jenže to je střelecká jednotka je za 500 zlaťáků. Když nepočítáme tyhle šílený gobliny, tak za 500 zlaťáků plus mi to dva regimenty bych chtěl postavit, tak to máte 1000 zlaťáků, což mi ubere ještě že jo, kola, který přežiju. A 250 údržba za kolo, tak to budu pak už na 11 stech zlaťácích v mínusu. To nejsou dobrý vyhlídky. Takže asi to uděláme tak, že přesuneme armádu takhle. Já nemůžu, já chci vyměnit jenom ty hrdiny. Ach jo. Necháme Godrika s armádou bránit a Rukolam se připojí. Ten bude vedle. To se tam všechno vejde, takže to můžeme označit úplně všechno. Tak. Dobře. Ty jdi bokem. Ty se usídli. Můžeš se pohnout blíž třeba? No. To by měl teoreticky bojovat s ním. Tak.
Tohle to bude asi jejich druhý cíl, nejbližší. Tady nemá cenu možná nic stavit ani. V Dok Karazu, což jsme tady, můžu postavit, co můžu postavit, no, můžu něco postavit, co je tohle to vůbec, je ještě šance na úspěch, za ještě posádku, goblinní vlčí jezdci. Je to strážní věž, aha, za 1500, to je zajímavé. Počkej, můžu postavit strážní věž tady. Ne, můžu postavit zákopy. Oh. Jako já tam mám posádku? Docela slušnou, hele. Docela slušnou. On se bude muset hodně snažit. Problém je, že on může jet sem, tady to vymlátit, tady to vymlátit, tady to vymlátit. A bude v klidu, že jo? To se mi moc nechce, tohle stavit, to je zbytečný. Přístav dělá co? Oh, generuje příjmy. Za 4000. Wow, to je drahý. Troly za 5000. Já se k těm trolům nikdy nedostanu, helejte se. Za 2500. Ale jo, dáme to. Tři kola teda, což nevím, jestli stihneme. Já mám... Troly mám tady, ne? Nebo nemám? Počkej, no tady to nezjistím. Tady to zjistím. Nemám tady troly. V žádný provinci. Nebo tady? Ne? Ne? Nemám tady troly. Musel postavit tohle. To bych musel upgradenout a pak teprve můžu postavit troly. A nebo nemám to tady v Kragu? V Černém Kragu. To nechci upgradeovat. To byla chyba. I když ty vlčí jestli jsou super, tak tohle je o ničem. Za 1300, no to mi moc nepřidá. Tak mám katapulty, no. Já bych potřeboval zautočit na tohle, vyplnit to. Jenže to musím obejít, jo. To je bomba, ne? Jedeme dál. Ale Grimgor má bod schopnosti, vlastně od minulý bitvy. To víte, že jo, od minulý bitvy. Co mu dáme? Co mu dáme? Je má rychlost malou, je pomalej. On nemůže mít žádnýho toho. Žádnýho. To akorát přidává zase zbraně. Stříleč divoši pocem. Co je tady vůbec? Co mi to odemkne? Šéf tunelář. Hrozivá přítomnost. Vliv aury. Na úroveň velení. No, to by možná bylo fajn, protože ty naše jednotky zdrhají hnedka. To by možná bylo fajn. Schopnost stáhněte se sem. Šéfovi se utíkat nechce, tak očekává, že chlapi taky zůstanou na svých místech. No, prosím, hele. Jo, to podporuje vlastně bonusy toho. Tahle řada vlastně vylepšuje Grimgora samotného. Tahle řada zase vylepšuje jeho podporu ostatním regimentům. To znamená to velení, tady zvyšuje munici ostatním, tady zvyšuje útok pro gobliny, tady velení v podzemních bitvách a tak dále a tak dále. Takže to možná teďka docela potřebujeme. Tak, zkusíme to takhle. Ty nemůžeš mít žádnýho. Ale můžeme vyměnit ty nesmrtelný za někoho. Můžeme, takže no. Švindlíř. Množství kořisti po bitvě. Plenění sídel, zupák, to je super. Rovnou zvýší magii. Příjmy z plenění sídel. Zajáci chycení po bitvě. To je fajn, hele, to se mi líbí. Rubínový prsten zkázy. Jo, jo, ten je dobrý. A kde tam byl druhý? Železný namaz? Ten neměl bod. Ty jsi měl bod. Skafak. Skafak měl bod. Skafak je nasazen vlastně, že jo? Tam... Příjmy ze všech budov zdejší oblast. Oh, to by bylo dobrý. Dáme tohle. To by bylo dobrý totiž. A můžeme mu to něco dát? No, on jako za stolik toho nepotřebuje. Protože je agent teďka.
Tady máme spousta volných zbraní, no tak mu to dáme asi. Dáme mu tady kousající čepel, ne, prastarý meč mu dáme, ať si užije. A kouzelný předmět, můžeme mu něco dát, nemáme nic, praporce asi zbytečný mu dávat, počkej, není tam, jo, možná vidíš to, jestli tam nebude něco. Zde náklady pro, na verbování hrdiny minus 8 pro šamany. To je skvělý, to bych musel mít hrdinu šamana, který má armádu a... občas je to takový... nechte mě hrát, prosím. Počkej, Skafaku, jsi nasazen? Ne, teď jsi nasazen. Dobře, to by mělo trošku zvednout příjmy. Nebo spíš snížit ten šílený propad. Tady si to necháme, protože chci vidět, co budou dělat uzly. Tak. Co tam dělal Vák? Co to bylo? To jsem si nějak nevšim. Jasně. Co on má za armádu? Tyhle, ale je dobrý. Víte co? Ne, ne, to není dobrý. To není dobrý, to není dobrý. Já jsem se překouk. To jsou všechno kušníci. Fak. Já budu potřebovat aspoň 2-3 armády, abych ho zastavil s touhle silou. 7 regimentů kušníků. To nás totálně zmasakruje. Nemám šanci proti takovýmu. Plus tady jsou ještě elitní jednotky, že jo? To nemá... Já jsem říkal, že bude plenit takhle. Jo, jo, teď se usídlí ve Varenských kopcích a tam bude... to bude... Víte, co z toho plyne? Z toho plyne jedno zaručený... Hele, uzly. Uzly se vrací s další armádou, sakra. Z toho plyne jedno zaručený poučení. Pokud někoho se snažíte takhle, zase povstání, to je bomba. Pokud se snažíte takhle někoho zničit, nemějte slitování a zadupejte ho do země, dokud můžete. Protože pokud projevíte kousek slitování a necháte toho člověka dejchat chvíli, tak vám to vrátí s úrokama. Měl jsem je zničit, dokud jsem měl příležitost vysrat se na tady vysoký uzly a jet nahoru s veškerou armádou a celý to tam zmasakrovat. Tak, kašlat na vysoký uzly jsem měl. Sídlo bylo vyplněno, 1936. Činnost nepřátelské hrdiny zastavit armádu. Jo, on se pokoušel s tím agentem zastavit armádu. Wow. Do pláště skápí zahalený cizinec s mlhami opředené země Albionu, až z Anglie přijel, žádá o slyšení. Vypadá sice děsivě, ale zapřísahá se, že má dobré úmysly. He, 3000, to nám přidá 3 kola zase, víte co? Jo, sice nám to zvedne nákazu chaosu, ale to budeme muset nějak přežít. Dámy a pánové. Vidíte ty šmejdy? Vidíte ty šmejdy, jak jsou zase na dosah? Tady nejsou na dosah. Hlejte se. Jenže on má větší armádu a já nemám doplněné jednotky, to by bylo... Těch střelců! Aha, 3 regimenty trolů! On má vák s trolama. Jak to, že já nemám vák s trolama? Proč nemám vák s trolama? Hlejte se, možná kdybych teďka vytvořil vák, kdyby tenhle vák zemřel a vytvořil se nový vák. Ten vák by měl asi lepší jednotky, co? Kolik on má? 19 a 15. Já mám 19 a 12. Tohle jsou neskušené jednotky. Tohle jsou zraněné jednotky, lehce zkušený, proti zkušeným jednotkám lehce, ale plným stavu. Zkušeným docela jako slušně už, v plném stavu s třema... Ne, to ne. Já jsem přemýšlel, že bych si to uložil a zautočil, nebo vůbec zkusil, jestli to nezautočit, protože tenhle je
nějakým dosahu, tak možná kdybych tam došel k němu, tak on by se přidal, když ho do té bitvy. Ale ne. Ty tady nemůžeš verbovat, co? Nikdo tady nemůže verbovat. No, já ani nechci teda upřímně verbovat teďka. Takže... Ty toho ve skutečnosti příliš mnoho dělat nemůžeme. Tady je armáda připravená bránit. Je teda... To je taky blbost, si myslím, to měli změnit nebo udělat jinak, protože já jsem viděl, co má za jednotky v té bitvě, že jo. Těch x regimentů, sekerníků a kušníků a všeho, tak proč to teďka nemůžu vidět, jako co tam má za jednotky. Dobře, pokud nějaký změnil, tak ať tam je otazník, ale to, co jsem viděl, tak bych měl snad vědět už o tom. A ne mít furt takhle otazník tam, to mi přijde hloupý. Tady posiluje spoura, což je teda taky fajn. Kde vznikla ještě spoura? Tady? To je vzpoura? Hele, má pokřivený měsíc ještě nějakou armádu? Nemá. Dobře. Jdeme dál? Nemůžeme toho příliš dělat. Ojajaj, co se tady chystám? Teď by mě úplně nejvíc, jako... Co je tohle do prkínka? Jo, oni už se zase přibližujou. The enemy threaten your city here, my lord. The garrison stand ready to defend it, but consider sending extra troops. Počkej, cože? Nepřítel ohrožuje tvé město, můj pane. Posádka je připravena ho bránit, ale rozbíš si, jestli jim nepošleš posily. Já jako jsem docela si jistý, že to město už je v háji, jo? Už jsem si docela jistý, že to město je úplně v kelu. Možná myslí tohle město? Jenže barak Davasbak je nebránitelný, vzhledem k tomu, že nemá hradby. Má téměř žádnou posádku. Jediná naše šance, jak přežít tady a ubránit tuhle provincii, je přes barak Var. A s Godrikovou armádou, usídlenou v tomto přístavu, to je naše jediná možnost. Musíme počkat, až trpaslíci vyrazejí. Tady se osmělili, hele, tak schválně, jo. Vůbec, jasně. Ale tak tam je to jasný, tam je průsmík, tam neprojdeme. Ale jak jsi na tom, Grimgore, doplňuješ se? Tři kola, dobře. Ty se taky doplňuješ, dobře, hele, tady velká páka, co to je, snížení doby nabíjení pro artilérii, to mě nezajímá, síla zbraní pro obří jednotky, pro jednotky trolů, nemáme ty jednotky, velení pro orky, to potřebuju. To potřebuju, protože ta jejich morálka je špatná, my máme dobrý počty, my máme silné jednotky, my jsme v pohodě, ale oni jakmile začnou bojovat, tak zdrhaj. Nákaza chaosu, jak je nákaza chaosu, 12% plus 3%, no to je špatný. Uvidíme, jestli půjdou dál. Ale zelenáči, posuň se trošku, tak. Hoši, tady, obejměte se, buďte blízko u sebe, kdyby náhodou tady ty pankáči na vás chtěli zautočit, abyste na to nebyli sami. Tak. Co ty tady zase dělají, ty pohraniční knížeta? Jo, já jsem se chtěl kouknout na tohohle šmejda, co je to zač? Rudé tesáky, ty kde se vzali rudý tesáky, pro boha? Okej. Zmizelý. Jasně, to už jsme měli párkrát. Ty vybudovali armádu, takovou slabou teda, jenom aby se neřeklo. Co vy jste zač? S váma jsem... Ve válce, proč jsem s váma ve válce? Proč jsem se všema ve válce? Já nechci být se všema ve válce. A... Zelený kůže. Jestli to náhodou nebyla chyba,
Kde jste se vzali? Teď vás se vymítil. Jo, oni se zbouřili. To je ta další spoura, jasně. No, to je ta další spoura. A zase jako minule, nebo jako tady nahoře, z toho sídla vznikla ta frakce, která zanikla předtím. Ach jo, tak. Ne, nechtěj. Ale pokřivený měsíc. Tady? Já nevím, jak z toho vazalství pak... Jak to? Jak je přiřadit jako k sobě? To tady není ta možnost. Nebo trvá to nějaký kola? Nebo mám zrušit vazalství? Nebo... Jo? Nebo jako jak? Válečníci chaosu jsou čtvrtý, vysoký uzly jsou šestý, hele. Oh! Oh, shit! Tady se nabízí příležitost, prosím. Tady se prosím nabízí příležitost, která se nemusí znovu vyskytnout. Je to příležitost míru. Míru s frakcí, která je silná, stejně jako my. Zhruba. S frakcí, která má silnou armádu, sakra silnou armádu. S frakcí, která nás ohrožuje na jihu. A je potřeba si s ní poradit. Problém je. My máme teďka spousta ohrožení. Rudý tesáky nás ohrožují, krvavá kopí nás ohrožují, trpaslíci nás ohrožují, upíří hrabata nás ohrožují a vysoký uzly nás ohrožují. Když požádáme o mír, co se stane? No, budou stále ve válce s pokřiveným měsícem, což je náš vazal, takže my bychom měli mu přijít na pomoc, jestli o něj nechceme přijít, že jo? Když o něj přijdeme, tak tím jenom posílí tady vysoký uzly, čímž získají strašně jako blízký a rychlej přístup k našemu hlavnímu městu, což není dobrý. Navíc ta mírová smlouva nemusí trvat dlouho. Rozhodně nebude trvat věčně a rozhodně taky nebude trvat dlouho. Takže já jsem pro toto teďka nevzít. Co ty? Co ta krvavá ruka? My jsme tam dali dohodu neútočení. Zatím nemáme žádné možnosti. Ty orkské možnosti jsou fakt těžce omezený v téhle hře, teda se mi zdá. Nebo nevím, jestli dělám něco blbě nebo to, ale... Asi jo. Vák dělá nájezdy teda. Jo, Vák jakmile nic nedělá, tak dělá nájezdy. Dobře. Hele, tady dáme postavení... Přepadové? Proč nemůžu dát přepadové? Nemůžu do... Aha, v dohledu. Aha, dobře, tak nevadí. Tyhle zautočí asi na tohle, nebo na tohle, to jsme tady v háji. Ty se zase rozrostly, tady se děje něco, neděje nic. Já jsem chtěl zautočit na tohleto vyplenit. Jenže... Tam se mi ukazuje nějaká lebka. Což jako... Asi není úplně dobrý se tam pohybovat. Mám takový pocit, že to je, že jsou to ty přirozené ztráty nějaký, že budu schytávat cestou. Problém ale je, že pan Drtič Lebek tomu klesá, ne, neklesá, stoupá mu bojovnost, ale je zastrašený, což není dobrý, zrovna u zelenokožce. Pokračujeme, počkáme, jak se situace vyvine. Zdali pak vysoké uzly se odhodlají. Já potřebuji, aby se dostali blíž k tomu sídlu toho pokřiveného měsíce. Pak zautočíme. Pak zautočíme hlava na hlava a tím se rozhodne o osudu tohoto. Co tam Parchan jde dělat? No máš štěstí jediný. O osudu naší frakce. To je samozřejmě, co máš za armádu. To má chabou armádu. Možná na něj vytáhneme. Hele, na něj bychom mohli vytáhnout s armádou Godrika. S Godrikovou armádou bychom na ně mohl vytáhnout. Protože to je chabá armáda. Hele, vytáhl. A zase zatáhl. Ale jsou oslabený. To je naše příležitost. Ztratili jsme sídlo. Ano. Akce nepřátelských hrdinů. Neúspěch, výborně. Kuchač, kopínoš. Kuchač. Kopínoš. Ty vole. To je naše jedinečná příležitost, dámy a pánové. No.
Teď to hlavně neposrat, jak se říká, uložit. Tyjo, kdybych dal načíst, tak se asi... Jasně. Tak. Jeho hlavní armáda je oslabená, těžce. Tyjo, pokřivený měsíc, díky ti, díky ti. A jeho vák, Ježíš Maria, ne. Jak, ne. Jeho vák ztratil těžkou sílu a nedoplňuje stavy, on se nez... Počkej, Grimgore. Jak to uděláme? Ne, počkej, cože? Ne? No proto. Tak. Počkej, na koho? Na tohodle mešpán parazitů, tak tam se dračák účastnit nebude, ale když zautočíme na vák, tak bude. Dobře. Přijdou posily. Teďka, ovšem, jestli, jako měli bychom to vyhrát, tohle, to je jasný. Ale záleží teďka musíme co nejvíce eliminovat ztráty. A hlavně, je dorazit úplně. Totálně dorazit, zrušit všechnu jejich armádu, tohle stůl, oni tam mají ještě jednu nebo dvě tam mají někde. Protože to není jeho hlavní boss, tohle. To je ten druhý v pořadí, ten je něco jak náš Godrik a je to vák. My když to zničíme, oslabíme těžce vysoký uzly. Což by znamenalo výhodu na straně diplomacie. Zkusit štěstí. 23. 20 je dobrý, 20 je dobrý, 20 beru, to se mi líbí. Přijde jim posila odsaď, nám přijde posila odsaď. Nám přijde dračák. Dračáku, co ty máš? Katapult, jízdu a pěchotu. To je jasný. Helejte se, ona než jim přijde ta posila. My musíme co nejrychleji zautočit na tohle sto. Ale úplně co nejrychleji to půjde. To znamená, čelní útok povedou War Chief Defender s plamený bestie, krvavý dásně a lenoši s trpaslí kožroutama. Plus ještě země žrouti tam budou. To bude naše hlavní taková síla, co se týče toho čelního útoku. Pojďte sem. Takže dvojka, jak jste na tom? Vy jste tamhle. Dobře, tak to rozmístíme takhle. Možná to trošku posuneme. Tak. Nebo ne? Ne? Takhle. Takhle, dobře, tak. Jo, to je tak nějak zhruba na středu. Zalokujem vás, protože budete hnedka útok a zničíte, co vám bude stát v cestě. Jízda, svěrači hlav, vlčí útočníci a legie chaosu. Vy na čísle 3. Vy se připojíte tady. Aha, tam je už je. Tam už je zítka, tam už je neviditelná zeď. Jakmile přijdou posily, jízda od dračáka se připojí tady k těmhle s těm a odříznou posily těch toho vágu. Nebo tohle je vlastně vág. Tohle je vág, tak posily toho těch vysokých uzlů. Orčí borci. Orčí borci, kam půjdete vy? Vy půjdete napravo. Budete pětka. Ale ne, to jsem nechtěl. Takhle jsem to chtěl. Tak. Vy půjdete napravo. Protože, kdyby se náhodou ty posily dostali tam dřív, než naše jízda je odřízne, tak potřebujeme nějaký silný jednotky, které budou se mlátit tady mezi jejich regimentama. Střelci by mohli jít. Tady.
Nemůžu já vás nasadit? Nemůžu vás nasadit. Koho můžu nasadit? Goblini je budou chránit asi. Drtikulové s podzemními záškodníky je budou chránit, střelce. Koho můžu ještě nasadit různě? Ne, vlastně. Ne. Grimgor povede čelní útok spolu s, se svýma orkama. Tak, zahájíme bitvu. Slow mode. Tak, útok. Ale musí to být rychlej útok. Vy, útok. Vy, útok. Tak. Tak, tady nám jde pěchota naše. Nová. Dobře. Jízda. Kde je zbytek jízdy? Ještě nedorazila. Nebo má jenom jednu jízdu? To je blbost, ne, tady je další jízda. Dobře. Tak, vy jdete rychle, to je fajn. Vy běžte. Vy... Ježiš, ta jízda se tam plete. Vy běžte taky. Dobře. A... Jízda sem. Tak, onem. Dobře, tady se to řeže, mlátí. Připravte se na ně pálit. Vy se posuňte trošku sem. Grimgor jde na to. Nemůže použít nic teďka? Nemůže použít nic. Tak. Ne. Zrušit. Zrušit! Tak. Otočit, otočit, otočit! Shit. Dobře. Jízda, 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 jízda. Zapomínáme na jízdu. Jdeme, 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 musíme. Kdo se tam připojil? Vy tady zůstaňte. Tak, jízda. Můžu to... Double klikem, ne, double klikem se nic neoznačí, to je škoda. Tak, vy jste teda trojka. Takže jízda musí rychle upalovat. Stejně jako vy, vy musíte rychle upalovat sem. Tak, přidat. Dobře. Ne, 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 vy zůstaňte tady. Vy se tady sformujte. Zautočte na ty troly. Grimgor. Ne, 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 nechte, ať lučišníci s nima poraděj. Kde je Grimgor? Tady je Grimgor. Zautoč na ty troly. Mezitím pěchota, ať se sformuje, protože přichází druhá vlna. Ah, fuck. Fuck. Tak. Kdo to je? Legie chaosu. Šup na střelce taky dozadu. Vy, zautočit, zautočit. Zautočit. Vy jste co? Budete šestka třeba. Zautočit, tak. Pošleme je tam. Vy se dohoňte tady s nima. Kde je Godrik? Godriku, ty vole, kam jdeš? Potřebuješ být v bitvě. Ty nechte bejt.
Tady potřebuju posílit trošku. Tak, jdeme na to. Bacha, co tam děláte, tyjo boys? Tady je ten jejich šéf. Ne, tady ze zadu, oni jsou tady. Musíte tam najet. Tak, to samý tenhle, tam jsou dva regimenty, to se tam bude hodit. Tady najdete do těch střelců. Jejich slavných, výborně. Tady jim pomůže tenhle regiment. Darlonovi vlčáci tady úspěšně bojují se jejich střelcema, to je super, akorát tenhle regiment se zastavil, což není moc super. Takže tam pošleme tyhle. Tak, Godriku. A do zad nám vpadli, sakra. Tak. Dobrý, tady už je to v pohodě. Ale dračáková armáda tady už nemusí nic dělat. Už je konec. Už je konec, vyhráli jsme. Zapte toho jejich bose. Proč ho nenásledujete? Tak, výborně, nice. Mají někde nějaký velký regimenty, který je potřeba ještě dohonit? Že je možný, že ne všechno budeme schopni zabít. Ale tady mají. Tyhle ty střelce musíme. Tak, šup. Ne, Wolf. Cože jsem označil? Wolf Riders? Jo. Zautočte na ně. Tady je ten jejich boss? Tady je jejich boss. Dobrý. Grimgorova armáda teda utrpěla zase trošku ztráty, ale ne nějak zásadní. 72 zabitých drtičí kostí, tak to je masakr. Ty se teda vyznamenali pěkně. 18,50, kdo má ještě nějaký... Lenoši, nevím. já prostě nevím. Lenoši, vy jste cháska teda. Hejte se tady. Legie chaosu zabila 50 a nestratila ani jednoho goblina nestratila. Aha. 15, 57 Darlonovi vlčáci. No ty jo, Darlone, ty jedeš. Ty jsi tady, že jo? No jasně, tady ještě kosíš ty. 63, kraj. Nice, ukončíme rozhodné vítězství, ukončit bitvu. Trpělivost růže přináší. Ztratili jsme poměrně málo, ale to je taky díky tomu, že oni měli hodně málo armády, díky našim vysokým uzlům. Nezemřel ještě nezemřel. Hnedka 2183, to je super. Šílenec s netopířími křídly, what the hell? Získáváš zkušenosti, my musíme hnedka na něj zautočit a automaticky to vyřešit, protože to nebude dobrý ho nechat. Tak, on zdrhá. Ukradeno nepříteli. Příjmy z nájezdů 7. Armáda šlechtice. Jo, to je stoupenec, jasně. Nepřítel byl zabit v bitvě. Gríbic kudla v zádech. To byl teda ten, že jo. To byl teda... jak se to jmenuje? Vák. Kdo má větší pohyb? Ty a ty máš... No, to bude lepší tady. Kde je ten parchant? On zmizel! Parchant zmizel. Bojovnost máme na 100, paráda. A je to přesně, jak jsem si teďka říkal, no. Ten vák už není tak efektivní. Podívejte se, co máme. 4 regimenty orků, 2 regimenty goblinů, 3 goblinní střelecký regimenty, 2 jízdní, dobře, a 2 střelecký jízdní. To je jako slabota poměrně. Železný namaz, to tam půjde asi prozkoumat. Proč nemůže namaz jet? Jo, počkej. Ono se nedá jít tady přes ten les? Aha.
Aha, já jsem to chtěl totiž obejít, ještě, že jsem tam nešel. Tak to je fajn. Dobře, helejte se, pojďme se ještě podívat, tak než to ukončíme, protože to je zase teda šíleně času už. Vysoký uzly. Spadli na 19. A co teďka, pánové? O, furt chcete mír. Jo, já ale teďka nevím, víte? Já teďka nevím, protože já mám volnou cestu přímo na váš tady... Skafa Krotkut. To je brácha Skafa rudýho kamene. Já mám tady volnou cestu na tuhle armádu, což je nějaký teda druhořadej, no třetířadej, čtvrtířadej hrdina. Tohle, ovšem, já se bojím, že když vyjedu, tak vyjedou trpajzlici a buď to zaberou Barakvar, anebo zabijou Godriga na otevřeném poli, což je... Což by nebylo moc dobrý, upřímně. Jak to, že se nám zase snížily příjmy? Nevím. Nevím to teďka řešit, nebudu už, protože už je konec. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer. A my budeme pokračovat někdy příště. Tak čau.